kužely. A teď bude okolo gum levá 6. Pojď, výborně, výborně. Kužely. A bude pravá 6 utáhne, bacha. Dobře. Pojď. A bude levá 5 utáhne. Kužely. Furt kužely. Teď pravá 5. Dobře. A znovu pravá 5. Kužely. Teď pravá 6. Vykruž. Kužely. A bude pravá 6. Pravinka. A teď znovu pravá 6. Kužely.